Ve čtvrtek 8. února bylo v hale střední odborné školy a v jejím okolí velmi rušno. A nebylo to díky právě probíhající rekonstrukci. Konal se zde 18. ročník Kalibr Cupu, soutěže žáků středních škol v kosmetické a kadeřnické tvorbě. Tělocvična se tak na jeden den proměnila v jeden velký kosmetický a kadeřnický salon. Máme 18. ročník, to znamená, že vlastně každý rokem se to téma mění a podle toho se to odvíjí, jestli je to kreativnější nebo klidnější, nebo účesy, jestli jsou uhlazenější, nebo jestli jsou takový uvolněnější, že ty žáci můžou v podstatě dělat cokoliv. Tam to je daný podle daného zrovna tématu. Jednotlivá družstva byla složena ze soutěžící s modelkou a jejich cílem bylo stvárnit letošní téma Kalibr Cupu Mystic Gothic. Díky tomuto hororovému tématu převládala u většiny realizací černá barva, ponuré a strašidelné líčení a vše, co jakkoliv souvisí s temnotou, magií nebo smrtí. A tak se pod rukama zručných kadeřnic rodily opravdu extravagantní účesy, často doplněné rohy nebo pavouky. Tohle je spíš extravagantní téma, to znamená, že tam budou zvláštní tvary, výtvory u těch žáků, co vytvoří, ale vypadá to zajímavě, takže si myslím, že bude výsledek pěkný a bude tam spoustu určitě nápadů, které ty žáci nám předvedou. Soutěž Kalibr Cup se připravuje už od podzimku, kdy většinou víme už téma a letošní téma je Mystic Gothic. Připravujeme jak kadeřnice, tak i kosmetičky naší školy. Na organizaci se podílíme v podstatě všichni, co se týká službových oborů, to znamená mistrovi, ať už oboru kadeřnic, kosmetiček, knihařů, kdy vlastně spolupracujeme všichni a připravujeme vlastně žáky z určitých daných oborů, co tam jsou, že jo, kadeřnice, kosmetičky. Celý den probíhal v hale bohatý doprovodný program, kterým diváky provázel moderátor Jiří Doležal. Nechyběl v něm zpěv, tanec na tyči nebo také vystoupení kulturistiky. Tak letos se přihlásilo na naší soutěž kolem 30 škol. Máme také školy z zahraničí, Slovensko, Ukrajina, Polsko. Ve velké konkurenci se nestratila ani naše děvčata. Mezi tři nejlepší se ve své kategorii dostala Nela Navrátilová za make-up a Jana Vaňousová s Kateřinou Kvapilovou za nail art. 19. ročník dostane do vínku o poznání veselější téma. A tak se již nyní můžeme těšit, jak si s inspirací Moulin Rouge poradí soutěžící v příštím roce.